Dneska začneme s tím, že si vyměříme vlastně, kde budeme dělat tu dřevostavbu. Takže tady na tom pozemku budeme kolíkovat, vlastně vytyčovat dřevostavbu. Já vím, že jste to asi už viděli asi 100krát nebo 1000krát někde, ale my musíme na ten internet něco dát, aby jsme se vám vůbec ukazovali na tom YouTube, takže začneme prostě tady tím, jo? Takže pojďme na to. Tak pojďme se podívat taky, co budeme vlastně dělat za domeček. Tak, tady to teda asi takhle pěkně vidíte. Bude to bungalov a zastavěná plocha, zavostří to. Zastavěná plocha bude nějakých 165 metrů a užitná plocha nějakých 137 metrů. Nějaký pohledy, jak bude vypadat. Ze západu. Jihu. Budeme potřebovat takovýhle plánek, kde máme nakreslený dílky stěn, úhlopříčky, do kterých to budeme měřit. Jo, a potom potřebujeme pásmo, kladivo na kolíky, nějaký značkovací sprej a provázek. A nějaký kolíky, ty tady nemám ještě u sebe, ale ty uvidíte ve videu. Takže jdeme na to. A ještě poznámka, je to tak, jak to děláme my. Nikoho nenutíme to takhle dělat, jenom ukazujeme, jak to děláme my. A je to taky způsob, jak ušetřit za vyměření stavby geodetem. Stejně je to jedno, celkem plus minus, jestli se netrefíte o nějaký centimetr, můžete ušetřit nějakou 1000 za to, že vám to nebude vyměřovat geodet. Takže úspora číslo 1. Jako první věc musíme udělat to, že musíme posekat trávu.
Najdeš.